Pane trenére, jaký je pocit z toho závěru utkání? Přeci jen musíte být šťastný, ne? No tak šťastný asi člověk nemůže být, když dostane 4 góly doma, ale samozřejmě s ohledem na kvalitu soupeře, tak jsem rád, že jsme toho góla dali a že jsme potěšili diváky a celkově si myslím, že to utkání pro nás byl obrovský zážitek, jak pro hráče, tak pro lidi. Chápu, že je výsledek takový, jaký je. Prosím, srovnejte, ale co se změnilo první, druhá půle? No, co se změnilo? My jsme tam měli trojité střídání, samozřejmě pak nám přišel na hřiště Žitka do druhé poloviny druhého poločasu, to je vždycky jako oživení. A první poločas tam rozhodla prostě veliká kvalita na 30 metrech Slávě. Jo. My jsme vlastně za první poločas, myslím, taky měli nějaký 2 gólové situace, špatně jsme je vyřešili. Slávě převážně ty situace gólové vyřešila velkou kvalitou velmi dobře. Jo, takže vlastně to byl ten velký rozdíl mezi náma a proto ten poločasový výsledek byl 0-4. Prosím, dohrajme ten příběh do konce. Jindřich Trpišovský před utkáním říkal, že špičkování před zápasem neproběhne, ale bude vzpomínání na staré časy. Tak proběhlo? No, ani neproběhlo na staré časy, ale bavili jsme se tak celkově tady v Benátkách, protože nám chválil hřiště, to bude náš správec moc rád. Říkal, že to nikde kolikrát není ani v lize, takže to nás samozřejmě potěšilo. A ještě se zeptám na hráče. Zaujal nás golman, chápu, že dostal 4 góly, ale i tak výborný výkon, nemyslíte? Ano, tak víceméně Kelly nám tady podává standardní výkony od vlastně teď, kdy přišel. My ho tady máme půl roku, koupili jsme ho z Admiry. Máme tady 3 vyrovnaný golmany, musím říct. Jo. Takže pro nás do dnešního utkání fakt bylo velikánský dilema pro všechny z realizačního týmu a i z vedení, koho do toho zápasu dáme. A rozhodli jsme se pro Kellyho a zase standardně potvrdil dobrým výkonem, si myslím.